poslední listopadovou sobotu se hrálo v tělocvičně základní školy generála Klapálka mistrovské utkání ve volejbale. V krajském přeboru žen se utkaly ženy volejbalového klubu Kralupy, hrající v červených dresech, s VK Komárov v bílých dresech. Za domácí nastoupili Němcová s číslem 14, Vymětalíková Johannidesová se 13, Špičková se 16, Hlavatá s číslem 22, Kaštánková se 6, Skalická s číslem 4, Pacholíková s 9 a Libero Černá s číslem 7. Družstvo vedl trenér Němec. Po třech odehraných setech byl stav 2-1 pro domácí hráčky. Komárov třetí set vyhrál a to jeho hráčky povzbudilo. Ve čtvrtém setu Komárov útočil, ale Kralupanky odpovídali obětavostí a vtipnou hrou. Velkým nebezpečím pro Komárov byly tvrdé smeče Kralup, zejména Němcové se 14 a Vymětalíkové Johannidesové se 13. V týmu Komárova upozornila na sebe dobrou hrou v poli libero Raupachová se 14. Po vzájemném taktizování obou trenérů byly úspěšné Kralupanky. Vyhrály čtvrtý set v poměru 25-19. V utkání celkově zvítězili na sety 3-1. Dodejme, že zaslouženě.